Daj mi tu kitku, nevidím. Ja a Julinka ti to dávám rád. To dává Julinka, to překvapilo. To kradeš, dej to tam. Ukrade. Krabičku za... Dobre. Nemá, ale tu jsou všechny rádi. Aha. Hej! Ať nespadneš. Na krabičku. A jak? Odpadky jsou dočkem, že už nebrečme z kafíru. Guarda! Číha se. Katastrofa. Tohle nabít ono? Jasná, dneska slavíš. Sami Milu. Že má ráda Milu. On je zdravý, ale hlavně nejvíc lásky. Jo, Tomáš. Nebo to je Martine. Vem kytaru. Vem kytaru. No Tomáš, postav se tam. Samo, co jí dá? Ne, dobre, nech ho tak. Nevadí, to je, nevím. Já už nechám dět, Já se nezbavíš. Jak se nezbavíš? tak si tam nehnejte. Tak dám a jdeš na to pokoje s tím, ale tady ne. Běž. Tam dej. Jo. Ano. Tak budeš držet. Jo, ale ne, došel. Je moja mama Matuja! Sami a sedni si, jo. Na čem? Včera tam máš Hej, mám trik zlotu. A teď na chvilku ticho, ať slyší. Prosím vás, 5 minut ticho. Sami. Děcka. Domluvte. Počkej, ticho, můj. Hlavně štěstí, zdraví, lásky, hlavně to zdraví a mám tě moc ráda.
Já vás taky. Moc. Jo. No. Můžete. Pojďte. Máte dárek od nich. Otoč to. Otočit. Otočit, ať to jde vidět. Až tam klíně. Počkej, kamera, ať to jde vidět. Bude anglicky Tak to ne. Bude vysílat na televizi, tak jak ty popřel. Děkuji vám všem. Dobré, tam zpátky, ne? Můžete to dát zpátky, jo. Já ti jsem se stol. Běž si sednout. Nechci za to, co na Jo, pomozte Janě, Mimi. Odnos, pomoz. Dejte to všechno tam, kde to má být. Já taky navíce. Jaký já nemáš, tak? To pokud námla nevíde, že jste. Tomáš, on mě už nemá rád. Dostaneš. Už mě nemá rád. Už nejsem jeho bratranec. No běž. Jsi smutný, víš o tom. Víš o tom, že jsi smutný? Jo, Jste mi dali tu televizu, jde vám furt televiza, sami špekulanta. Nejede televiza. Rozmaškáral Luna. Sami sedni si, jo, ještě natočím. Ale já už jsem dárek od vás dostala. Ledničku. To jste byli na rande. Stopnu to, Marian? Stopnu? Jo.